Bien. Slunce, cítíte, jak vás to nabíjí. Cítíte blízkost lidí kolem sebe. Jste schopni cítit přítomnost vody. Jste schopni cítit přítomnost stromu. Protáhnout své ruce, protáhnout své nohy, protáhnout svá záda, ramena, na místě, kde jste, protáhnout každou část svého těla. Dýchat, vnímat, dát si ruce nad hlavu, zvednout pedírka, zahýbat se. Teď je ten moment, uvolnit všechny klouby, natáhnout, rozhýbat to. Každý po svém, jak to cítí, jedna přichází obrovská vlna, energie, dobré nálady do vašeho těla, protože vy máte tu moc. Ta moc je v nás, přesně tak, ta moc je v nás a my jsme děti a my si rádi hrajeme a my víme, že to umíme. Protáhneme se, poležíme. Protože to je pečva času 2022 a není kam spěchat. Já se jmenuji Jakub Vysáhlo a přeju vám krásný den. Nula.
vidíte. 19.02 pro vás budu hrát koncert, budu úplně jiný týpek. Ale my se taky těšíme. Ještě jednou, Jakub Vosálo. Díky. Čau. Díky.